tom baráku. Daniel se posouvá s nenabitou puškou. Dělám já. Ano, už se přebíjí. Jdu na střechu. Výborně. A zase dostal. A zase. A co dělám já? Stejná chyba začátečnická. Opět prostě tady je vidět ta nesehranost týmu. Nedostatek komunikace z Romanovy strany. Nedošly tam ty informace, nedoteklo to tam. Tým se teďka potácí někde okolo středového kruhu. Úplně zmatený. Ano, ale pozor, Daniel trefuje. Na zelený. Ano, pozor, teďka je z úhlu. Ano, posílá to tam. Úhluje. Ale pozor, to už je moc statický. A teďka já. Já? Kolik tě, Jaro? 9? Dělej, komentuj mě. Já tě nevidím, vole. Jo, Tak to switchni, dej page up na klávesnici a přepěš. No, ale koukám na můj tým. cháskáre. Jo, aha. Já jsem ven ze hry. Benzema. Tady jsou venku. Dělej, komentuj. Já potřebuji vědět, co se děje i z jiného pohledu. Jo. No a tady vidíme zmar, Bezmoc. nepřehlednost, Jau. prostě bezmoc. Tragikomedie. Nazval tenhle ten meč. Pozor, nepřátelský squat, Jaro, No? kurva, pojď sem. rotají. A Ježíš. výborně, krásně trefil Daniel teďka spoza rohu. Ano, ale slyšíme. No a Dani seš asi v No. prdeli. Kurva, Rotají pojď sem. tím. Schoda, Ježiš. Ano, to Výborně, vypadá na krásně Kolem dělal Daniel toho teďka. Kolem toho Spoza baráku rohu. jsem Ano, ale slyšíme. Ano, Daniel správně vyměnil helmu za novou. Ale pozor, lítá to víc zprava SEčko, je to jasný. Nebyl nějaký Nevím, first teďka aid? Dan jde do risku. Jde do risku. Zkouší to, hledá. Týpek. Nezvedej se. Tak pozor. Ty krávo. Nepingneš aspoň. Ty jak jsi slepej? Ty vole, A pozor, a už dochází k hádkám. Já si oprsk monitor celý. Už je to tady. A už To je začátek konce týmu. vidíme úprk, už tým se vztahuje. Roman nekomunikuje. zóna ty. Už je slyšet jenom takovej nasraný, jakože Když se ta bránice, no. Doporučili bychom Romanovi nějaký holotropní kajinky. Hej, PUBG. Hej, Granát. tak a teď to vypadá teď to nevypadá na nějak. dlouhou štaci. Tohle kolo neskončí. A pozor, a jdeme do risku. Tady je to vabank. Hop nebo trop. První muž na zemi. Ty vole, fakt že jo. V tuto chvíli pánové mají jedinou možnost zasmoukovat prostředek. Zaměstnat nepřítele a proběhnout. Daniel ho má, nepinguje, opět nepinguje. Až Pinguje, zelená. Výborně. Zleva ještě. A zleva. A tak to končí, no. Tím Můj prý nekončí.